Pátek 13. je v mnoha zemích považován za nešťastný den. Chorobná obava z tohoto data se nazývá paraskavedekatriafobie nebo též frigatriskaidekafobie a jedná se o speciální formu fobie z čísla 13. A samozřejmě taky neuhádnete, co pro vás mám. Dámy a pánové, představuji vám... A jo, já vlastně nemám vlastní merch. Kurva. Ale to nevadí, určitě můžete dát odběr, do tisícovky nám zbývá jenom trocha a v roce 2023 dosáhneme určitě 1000 odběratelů, tak aspoň to mi tam dejte. To se mi úplně nepovedlo. Triskaidekafobie. V latinskoamerických zemích je spíše rozšířena táž pověra o úterý 13. Trezidavo martiofobia.